Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Proč jsem tady? O tom jsme si něco naznačili už v minulém videu. Pokud jste ho neviděli, tak budu rád, když se na něj podíváte. Tady nahoře zase na něj máte odkaz v té kartičce. Nicméně, cílem dnešního videa je umístit tohodle skvělýho Rona s číslem 2 do téhle poličky plný úžasných figurek Funko Pop. V čem je zádrhel? Já jsem to právě vysvětloval, že si je řadím přesně podle čísel. Vepředu jsou exkluzivky, což je jasný, no ale potom za nima, takže asi začneme rovnou tím, že si ty hůlky odstraníme. Figurky rovnaný přesně podle čísel. Snape, který ho možná už vidíte, je číslo 5, pak číslo 6, Voldemort a tak dále, že jo. Jenomže Ron je číslo 2, čili se musí zařadit sem na tuhle pozici. A naším úkolem je to celý přerovnat, protože se každá figurka posune o jedno místo. Nebudem to zdržovat, jdeme na to. Než jste se stačili rozkoukat, odstranil jsem všechny exkluzivky, protože ty tam budou až poslední. Hagrida a Madame Maxim, jo, Madame Maxim je vlastně dokonce taky exkluzivka. Hagrida jako exkluzivku beru taky, protože je prostě velký. Takže si je dáme stranou. Takže všechny postupně vyndám. A teď už budeme pomalu skládat. Takže tady číslo 2, Ron, jako první popka v celé poličce. Následovat bude samozřejmě to, co máme tady, jo. Takže profesor Snape. Tuhle popku jsem vám určitě už ve videu ukazoval, stejně tak jako následujícího Voldemorta. Všechny videa s popkama najdete v mém seznamu, v mém playlistu, který se přímo jmenuje Popky. Tohle je popka, která je vlastně taky exkluzivní. Stála tady asi 5 kilo. Jsem poměrně naštvaný, jo, za tu cenu, protože mi to přišlo úplně jako v pomačkaný krabičce. Je to teda Harry Potter s číslem 08, drží Zlatonku a Nimbus 2000. Figurka jako samotná je hrozně hezky udělaná, jo. Ty detaily na ní jsou fakt precizní, dokonce i na tom koštěti je to napsaný, že je to Nimbus 2000. No. Tady už se nám to láme. Dostáváme se do ohnivého poháru. Tady máme Harryho z Turnaje tří kouzelníků. Strašně krásná popka. Ten mě vyšel asi na 400, jo. Většina těch popek se pohybuje tak 300-400 korun. Když se něco změní, hned vám dám vědět. Tuhle jsem vám určitě ještě neukazoval a pokud ji chcete vidět detailně, tak v jednom z následujících videí si ji ukážeme. Je to Hermiona v plesových šatech, je poměrně nesehnatelná a figurka sama o sobě je strašně nádherná. Stejně jako ta Hermiona byla v těch plesových šatech, jo? Co si budem? Lenka Láskorádová. Byť je to číslo 14, tak ji mám už v bílé krabičce, což mě poměrně mrzí, jo? Protože v té modrý, jakoby. No, viděli jste to. Takhle třeba vypadají ty modrý, jo. Tak v té by byla hezčí, no. Albus Brumbál, taky už jste ho viděli. Brumbálů je v celé té sérii asi 5, si myslím. Myslím si, že 5. Já mám 3? 2. 2 mám jenom. Toho druhého za chvíli uvidíte. Když budu počítat i fantastický zvířata, tak mám 3. Sirius Black. Moc hezká bobka. Tak vám je pro jistotu všechny vždycky jako dávám do detailu. Tady je teda Moskomor. To já jsem ani nevěděl, že ho mám v bílý krabici, ty vole, ještě špinavý. Ale super. Moskomora jsme si možná už taky ukazovali. Neville Longbottom a herec Matthew Lewis. Další Harry už jsme u čísla 32, tenhle má věždbu v ruce a je to teda Harry z Fénixova řádu. Je naprosto skvělý. Stejně tak další... Další figurky, jo. Třeba tahle. Tak to je prosím pěkně Lucius Malfoy. Možná, že jste ho v mých videích ještě neviděli, nejspíš ne. A proto bych vás odkázal na takovýto tlačítko červený odebírat. Protože v dalším videu si o něm něco řekneme. Lucius Malfoy je strašně zajímavá postava. A já vám jenom takovou jako malinkou perličku hodím. Jak asi skončil? Jo, Lucius Malfoy.
Podle herce Jasona Isaacse, který ho hraje, tak Lucius Malfoy hodně pil, jakože alkohol. No a po pádu Lorda Voldemorta se ve svém sídle, podle toho herce, přímo upil k smrti a nic jiného si prej nezasloužil. Jak to bylo a jestli to tak je, to si povíme příště. Teď už další číslo 43, jo, tady je jakoby trošku skok, jo, 36, 43. Vidíte, že prostě nemám všechny ty popky a nedají se všechny sehnat, některý jsou opravdu jako hrozně těžký sehnat. Třeba další, kterou za malý okamžik uvidíte, je opravdu těžká sehnat. Takže Hermiona a v zápětí Ron Weasley s prašivkou. A tohle už je ta těžce sehnatelná. Remus Lupin. Jsem strašně rád, že ho ve svý sbírce mám. A rovnou se podívám, jestli to náhodou nemůže být fake. Jo. Ne, ne, ne. Falešných popek, kterou bohužel taky jednu mám, je tenhle ten obrys té postavy někdy i daleko tlustší a pak to závisí celý na tom, aby tady dole bylo číslo jakoby registrovaný, oficiální číslo toho produktu. A tak dále, a tak dále. Jak poznat popky falešný nebo fejkový, tak to si povíme zase někdy jindy. Teď to musíme uspěchat, jo, protože ještě máme před sebou další poličky. Lenka se lví hlavou. I tu jste viděli ve videu s tímhle Harrym. Peter Pettigrew. Zbyl po něm jenom prst. Jeden. A tenhle dokonce. Červíček, skvělá postava a úžasná popka. Je fakt nádherný, je v modrý krabičce, čehož si hrozně vážím. Hele, já tam možná ještě... No jasně, že tam ještě dám. Tak se pojďme podívat, co tam ještě můžu dát. Ginny Weasleyovou na koštěti. Ha, další Ginny hned v zápětí a to je Ginny s deníkem Toma Radla. Tuhle figurku jsem chtěl strašně dlouho, jsem strašně rád, že ji mám ve svý sbírce. Ha, Perry s Mandragorou. Ale když vám ho ukážu třeba v detailu, tak uvidíte, jenom v krabičce teda, pardon, uvidíte, že ta Mandragora je opravdu hezky propracovaná. Zase vám nemůžu říct všechno hned dneska, že jo, to by přes. O čem bych točil příště? A to je odkaz. Vím, že příště budu točit i o Zlatoslavu Lockhartovi. Ještě jste ho u mě neviděli ve videích. A přitom to byla moje snad jako druhá nebo třetí popka. On je totiž tady v Česku hrozně levnej. Dá se sehnat dokonce i, našel jsem ho za 180 korun, jako jo. Tahle popka je úplně nejlevnější z těch všech, co tady jako mám. Tady je to Radl s číslem 60, nicméně číslo 60 existuje dvakrát. V téhle obyčejní verzi, řekněme, a pak ještě v jedné verzi, která je exkluzivní. Obrázek tady vidíte. A je to exkluzivní v tom, že je vlastně jakoby sépiovej, čili jako vzpomínka. Tady první popku vystřídá Krvavý baron. Úžasná popka. Krvavý baron je duch z Miozelský koleje. Tady se vejdou teda na sebe jenom dvě, tudíž pokračovat budeme Hedvigou. Hermionou s kočičí hlavou, no to je prostě bomba. A hned na ní asi jedna z nejkrásnějších popek celé série. Možná obě dvě. Sibylla Trelawneyová a Fox, jo. To jsou prostě úplně bombastický popky. Teď nastala dlouhá série Vánočního plesu. A zahájil jsem to číslem 88, Flair de la Cour. Flair mám samozřejmě i jako exkluzivku a ta je daleko hezčí, za malou chvilku uvidíte. Viktor Krum, skvělá popka a taky vlastně jedna z nejlevnějších. Ona už celkově, ta plesová série se pohybuje v poměrně nízkých cenách, řekněme, já nevím, 250 až 300 korun. A Krum je jeden z nejlevnějších. Cedric Diggory. Zajímavosti o Cedricovi, to by snad vydalo na celý video. Ginny Weasleyová v plesových šatech. A následuje... Minerva McGonagallová a Severus Snape. O tomhle Snapeovi jsme si ještě neříkali, ale říkali jsme si o tomhle Snapeovi a ty zajímavosti jsou jako úplně stejný, že jo. Protože i ta popka je relativně úplně stejná. Na Snape'a zařadíme Igora Karkarova, nebo Karkarova, těžko říct. Fred a George, 96-97. Ty vole, úplně stejná popka, ale fakt, že úplně stejná, jenom má jeden ofinu, jo. No, nebudem se k tomu vyjadřovat, protože ještě jedny takový tady budou.
Tady je Čo Čengová z Vánočního plesu. No a to je právě ta zmíněná, která jako je úplně stejná jako její dvojče. Padma Petilová. Za chvilku uvidíte, v čem jsou stejní. Odstranění téhle poličky bude asi to úplně nejtěžší. Ale dokážu to zjednodušit tím, že ji nebudu vyndavat celou. Tady vám jenom ukážu v rychlosti Rona jako filmový moment na šachové figurce, na šachovém koni. Vracím zpátky, protože toho si detailněji ukážeme až příště. Takže rychle na porovnání 99 a 100. Podívejte se na ně v detailu. První věc je, že jsou to úplně stejné figurky, jenom mají prohozený barvy šatů. Zajímavostí je u těchto dvou postav, že Padma a Parvati, herečky Padmy a Parvati ve skutečnosti nejsou dvojčata. A co je možná ještě zajímavější, takže v knížce je jedna v Havraspáru a druhá v Nebelvíru. Zatímco ve filmu jsou obě dvě v Nebelvíru. Tady je patron Harryho Pottera, neboli dvanácterák. Těch patronů je daleko víc a bohužel si na tom Funko teďko zakládá jako další a další novinky. Hermiona, kterou jsem si nazval příhodně Wingardium Leviosa, Ron, příhodně nazvaný Žer Slimáky, a Brumbál, příhodně nazvaný Brumbál s Harrym. Draco Malfoy s pavoukem na tom. Na ksichtě. Sem švihneme fantastický zvířata. Tady je ten třetí zmíněný Brumbál. Pak je tady samozřejmě i Mlok Scamander a taky Gellert Grindelwald. Proč jsem to takhle zrychlil? Protože fantastický zvířata, ty budou mít svoji oddělenou část a povíme si o nich někdy jindy. To samý Tina Goldsteinová. Nebo Goldsteinová, já nevím, jak to bylo v tom filmu. Tady je takhle další popka, kterou vidíte a nechce se mi ji vyndávat, protože ji ukážu až někdy jindy. A to je drak, na kterém letí Harry, Hermiona i Ron. Malý tři postavičky na jedný velký. Úplně skvělý. Z těchto těch exkluziv, jak jenom v rychlosti. Super jsou, tahle není exkluzivní, to je Alastor Moody. Je to číslo 38, ale je to moje úplně první popka, takže proto ji řadím mezi exkluzivní. A navíc je fakt strašně krásná, takže proto je jako vidět. Ale tady bych zmínil Arguse Filche, jo. Filch s Madame Norrisovou, nebo s paní Norrisovou, s tou kočkou. A od něj mám nejen autogram, ale u něj mám i spoustu zajímavostí. Takže i on se objeví v následujících videích. Hagrid a Madame Maxim. Na čestná místa potom samozřejmě Nymphadora Tonksová a Fleur de la Cour. Takhle třikrát za sebou pěkně Harry. No a tady už to bude složitější. Tady je Ron Weasley exkluzivka. Taky si ji ukážeme. A tady je, prosím pěkně, Nagini. Takhle ji tam zatím švihnu. No a teď na to jenom v rychlosti vystavím ty mini. Tohle to jsou takzvané figurky Mystery Minis. Mystery proto, že když si je koupíte, tak si je koupíte v zabalené krabičce a vlastně nevíte, kterou tu misterku získáte. Já jich mám už poměrně velkou spoustu a jsem za to strašně rád. Stejně tak jako za to, že jste to video dokoukali až sem, byť bylo strašně dlouhý, ale bylo o vašich slibovaných popkách. Mějte se pěkně, čaues. A jedna taková třešinka na závěr. Challenge s Bertíkovými fazolkama natočíme už tento týden.